Zdravíme vás, milí posluchači. Jsme tu konečně zpátky s dalším dílem Tiebreak Tennis podcastu. V dnešním díle se podíváme na první týden Grand Slamu na French Open. Probereme si jak ATP, tak ženskou část pavouka. Uslyšíte zase vaše oblíbené duo z minula. Davida a mě Filipa. Ahoj. Ahoj Filipa a zdravím i vás, milí posluchači. Samozřejmě náš díl nemůžeme začít nikým jiným než tenisovou legendou a tenisovou ikonou, hráčem, který proslavil tenis po celém světě, to je samozřejmě Roger Federer. Od Rogera Federera, alespoň co se týče naší redakce, tak se neočekávalo hodně. Očekávalo se, že možná zvítězí v pár zápasech, ale ne, že vyhraje celý turnaj. Rozhodně nebyl favoritem. Od něj se moc neočekávalo, jelikož vlastně na svém oblíbeném turnaji v Ženevě, kde startoval na Antuce po 2 letech, vlastně vypadl i hned, myslím, že ve druhém kole, jelikož byl jako nasazený, tak vypadl se Španělem Pablo Andujarem, což bylo mírné překvapení, ale dalo se to i očekávat, jelikož Roger si bral dlouhou pauzu na trénování a nebylo jisté, v jaké formě se vrátí. Přesto na French Open dokázal zvítězit ve 3 zápasech, porazil Istomina. To nečekaně, to jsem si myslel, že ve druhém kole rupne proti Marinovi Čiličovi. A ve 3. kole narazil na Kefera z Německa. Tam ho porazil teda v takový noční session, kde končili, myslím, že o půlnoci to bylo, nebo po půlnoci. A tam ho porazil 3-1 na sety, stejně jako Marina Čiliče. Co je ovšem záhadou, nebo co může jako některým tenisovým fanouškům rezonovat v hlavě, je to, že hned po tom vítězství Roger Federer se odhlásil z turnaje na French Open kvůli tomu, aby se mohl připravit na travnatou sezónu. Co si o tom myslíš? Je to takové na nic, bych řekl, jelikož Kopfer se snaží celý zápas a snaží se postoupit do osmifinále přes Rogera, což by pro něj byl obrovský úspěch, osmifinále na Roland Garros, to už asi nezažije, ale na druhou stranu zase Federer si to vítězství zasloužil, šel si zatím a byl tam až do 1:30 na kurtech, takže ukázal, že i ve 39 letech je na tom výborně fyzicky, ale už bohužel nemůže pokračovat s tím Matteo Berrettinim, s kterým se měl utkat v osmifinále, tedy v boji o čtvrtfinále. Já si myslím, že v osmifinále by Berrettini právě porazil Rogera Federera. A myslím si, že je to právě i škoda, že Roger se odhlásil. Možná nejspíš čekal, že by utrpěl asi možná i drtivou porážku, ale přece jenom je to profesionální hráč. Z porážek si ty hráči berou nejvíc, mu přijde. Samozřejmě poučí se z nějakých chyb, zjistí, v čem je horší než ostatní, v čem se může zase zlepšovat. A takhle si myslím, že akorát se připraví o ten trénink, který si jako dobře vynahradí na té travnaté sezóně, ale nevyhradí si ji proti jako nejlepším hráčům světa. Co si budem, nejlepší trénink je vlastně ten samotný zápas a myslím si, že by právě Roger viděl, jak si říkal, na čem je a na čem se dá do budoucna stavět i na té travnaté části sezóny. A kdyby porazil Mattea Berrettiniho, tak by se ve čtvrtfinále utkal s Novakem Djokovicem. A vlastně taková zajímavost je, že teď si nevybavuji, jestli se to už někdy v historii stalo, ale že právě velká trojka, tedy Nadal, Federer a Djokovic, byli ve té stejné části pavouka. Právě kdyby tam narazil na Nováka Djokoviče, tak si myslím, že to by byl ještě lepší a mnohem zajímavější trénink pro Rogera Federera a zároveň zkouška, jestli se dokáže opravdu měřit s těma nejlepšíma. Chápu ty jeho úmysly, ale zároveň na druhou stranu mi to hlava moc nebere. Myslím si, že když už samozřejmě je mu 39 a už taky nemůže jako skákat jako laňka, myslím si, že když už se chce udržet na té profesionální úrovni, tak by mohl dát tyhle ty zápasy proti těm nejlepším a ne se odhlásit jenom kvůli tomu, že se chce soustředit na jiný povrch. Ale jak jsem již zmínil, je to i určitě z pohledu Dominika Kopfra, když, jak jsem říkal, když se snažíte vyhrát zápas, pak se dozvíte, že vlastně ten Roger Federer to vlastně i hned po zápas se odhlásil, tak to taky na psychiku určitě mu to moc nedodá, tomu Dominikovi.
A co se týče ostatních členů velké trojky, tak jelikož nahráváme v neděli večer, tak ještě nevíme, jak na tom bude Novak Djokovic, který se v osmi finále potká s Musetim, a s Rafael Nadalem, který se potká v osmi finále s Jannikem Sinnerem. Očekáváme teda, že asi nejspíš postoupí oba, a myslím si teda, že Novak Djokovic postoupí, ale že bude mít docela trable s Lorenzo Musetim. Rafael Nadal si myslím, že taky postoupí, a myslím si, že postoupí ale 3-1 na sety. Jo, taky si myslím. Myslím si, že že vyrovnanější zápas možná bude spíš mezi Djokovicem a Musetim, jelikož Musetim předvádí na antuce skvělé výkony. A na druhou stranu zase Sinner, myslím si, že Rafaelovi nedá nic zadarmo a bude servát o každý míček, a taky si myslím, že Sinner uhraje nějaký ten set. Potom je tam teda ještě jeden osmifinálový zápas, který je na programu dne, a to je Schwarzman proti Štrufovi. Myslím si, ačkoliv je Schwarzman dost dobrý antukář, tak si myslím, že Štruf to z nějakého podivného důvodu vyhraje. Určitě, myslím si taky, jelikož už jsme to psali i v jednom článku. Štruf hraje kvěle na svém podání. On vlastně nevypustí žádný míček a je velice těžké pro Schwarzmana na příjmu, aby přijmul to jeho podání, jelikož Štrufovo podání, hlavně první tedy, to lítá neskutečnou rychlostí i na antuce a opravdu hraje skvěle. Potom jako další překvapení turnaje můžeme říct Daniela Medveděva, který se probojoval až do osmifinále, pardon, do čtvrtfinále, což je docela podivem, ačkoliv je to teda světová dvojka a je nasazený jako číslo dva. Poprvé se dostal do čtvrtfinále na French Open a myslím, že je to poprvé, co vůbec přešel přes první kolo, že se dostal do druhého až postupem do čtvrtfinále. Je to docela podivem, protože Daniel už několikrát řekl do médií, že nemá rád antuku. Před začátkem French Open se nechal slyšet, že bude rád, když odehraje jeden zápas. Potom to teda později vzal ty slova zpět, nějak to korigoval tím, že to samozřejmě byla nadsázka, ale myslím si, že to nadsázka nebyla, že jeho sebevědomí na antuce a zvlášť na French Open je opravdu nízké, že to žádná nadsázka si myslím, že ani nebyla. Ale překvapivě se tam dostal do čtvrtfinále. Porazil Queenmana, jako je Opelka nebo Garin. Kvělý antukář Garin. Tam bych čekal, že ho právě docela prověří Garin, ale Daniel jednoznačně ve třech setech, nedal mu moc prostoru, úplně zaslouženě se dostal do čtvrtfinále. Tam teda potká Stefanose Tsitsipase, to už bude asi jiná liga, docela zajímavý převrat. Takže, jak již Filip říkal, on právě v prvním kole narazil na Bublika, v druhém na Paula, ve třetím na Opelku a právě ve čtvrtém na Christiana Garina, který je opravdu skvělý antukář. A já jsem si osobně myslel, že to bude i klidně na 5 setů. Vůbec jsem o tom nepochyboval, jelikož Garin hraje opravdu skvěle na antuce, sedí mu to, ta pomalejší antuka, to je přesně to, co on potřebuje ke své hře. A trošku mě tedy Daniel překvapil. To, že se Daniel Medvedev dostal do čtvrtfinále, překvapilo nejednoho tenisového fanouška, včetně mě. Já osobně mám Daniela docela rád. Po tom výkonu, co tady předvedl na French Open, a který ještě může předvést, a potom posléze se může stát dokonce světovou jedničkou, pokud mu to, myslím, že dobře vyjde. Takže rozhodně, pokud Daniel bude takhle úspěšný dál v této sezóně, a nejenom na antuce, tak můžeme vidět nového krále. A navíc by i mohl změnit názor na antuku jako na povrch, když se mu třeba podaří právě tohle z toho French Open. Myslím si, že v tom čtvrtfinále Stefano se může potrápit a má na to tu kvalitu, kterou předvádí vlastně v tomto turnaji. Jenom já si myslím, že Stefanos je kromě Rafaela Nadala a Nováka Djokoviče hlavní adept na titul. Myslím si, že Stefanos si výhru tady asi nenechá ujít. Ale máš pravdu, asi Daniel Medvedev ho trošku potrápí. Ještě bychom rozhodně měli zmínit dalšího Španěla z nadcházející generace mladíků, a to je Davidovič Fokina. Davidovič Fokina hraje opravdu skvěle. Je velice agresivní, je velmi variabilní v té hře, využívá dropshoty. Myslím si, že ke své hře potřebuje ohromný kus štěstí. Jelikož on je jak je agresivní, tak mu to i párkrát lítá opravdu hodně za základní čáru nebo vedle čár. Je opravdu zajímavý sledovat jeho progres, jelikož jsem čekal, že právě skončí na raketě Kaspra Ruud z Norska, který je opravdu skvělým antukářem a vycházející mladou generací.
Alejandro Davidovič Fokina je hrozně chbitý. Právě jak si říkal, že potřebuje i nějakou štěstinu, tak jak dobíhá právě ty míčky, tak forehand do běhu, ty má taky je skvělý. A právě se mi líbí, jak to vždycky odehraje. Je s podivem, že nevyužívá asi, myslím si, že jako jeho vzor byl Rafael Nadal, takže vůbec nevyužívá top spiny. To jako tam moc není vidět, spíš to jsou takové ty placatky. Ale zas na druhou stranu, aby jsme ho tady úplně nechválili, on je hodně takový psychicky se mi zdá nevyrovnaný. On se často nechává ošetřovat, když například prohrává, to můžete spozorovat, vlastně v každém zápase skoro co prohrává, tak on se pak nechá ošetřit, aby vlastně rozhodil toho soupeře a je to také kus jeho taktiky. Právě dnes, v osmifinále, se Davidovič Fokina utkal s Frederikem Delbonisem, který má opravdu skvělou formu. A na Antuce, dá se říct, válí. Posunul se až na 51. místo světového žebříčku, když myslím, že tento rok začínal až za světovou stovkou. A opravdu předvádí skvělý tenis. Zde na French Open porazil Pabla Anduchara, přemožitele Dominika Thiema, anebo například Fabia Foniniho, který je považován za skvělého italského antukáře. A teď taková typovačka. Kdo si myslí, že se dostane do finále mužské části? Já osobně si myslím, že to bude jeden z trojice Nadal, Djokovic, Stefanos Tsitsipas. Ale na letošním French Open bylo tolik překvapení, že by jsem se vůbec nedivil, kdyby to klidně vyhrál i Davidovič Fokina s tím, co předvádí. A v finále si myslím, že bude, jelikož to nemůže být tedy Rafael Nadal versus Novak Djokovic, jako tomu bylo za posledních let hodněkrát, tak si myslím, že to bude Rafael Nadal versus Stefanos Tsitsipas. Vidíme docela podobně. Já teda favorizuju Nadala, že porazí Novaka Djokoviče, pokud se teda dostanou oba do semifinále a narazí na sebe. Tak si myslím, že právě vyhraje Rafael Nadal v dolní polovině mužského pavouka. Do finále asi dojde právě Stefanos Tsitsipas a ve finále právě si myslím, že potkáme Rafaela Nadala. Teď se přesuneme na ženskou část pavouka. Ještě předtím, než se začal hrát French Open, tak jedna nejmenovaná hráčka vzbudila docela takové bouře na sociálních sítích, že se o tom asi nikomu nezdálo, že by takováhle hráčka, která je docela sympatická, tenisoví fanoušci mají rádi, že něco takového může udělat. Píš, o čem je řeč? Teďka teda nevím, zkus mi to nějak přiblížit, prosím tě. Ti naťuknu taková Naomi Osaka a její vztah s médií a po zápasovými rozhovory? A už vím, už vím. No, je to takové zajímavé, no. Ona Naomi na druhou stranu asi si nechce úplně nechat sahat do toho svého soukromí, které jí rozhodně nikdo nebere. Ale na druhou stranu si myslím, že k povinnostem tenisových profesionálů, ať už to je hráč, hráčka, patří vlastně i ty pozápasové rozhovory a všechno. Je známo, že tenisoví redaktoři můžou být někdy vlezlí například nebo tak, ale myslím si, že Naomi by to klidně mohla brát i s takovým větším, nevím jak to teďka říct, ale určitě mi rozumíte. Odstupem? Přesně tak, přesně tak. Jenom pokud jste o tom neslyšeli, tak Naomi Osaka se rozhodla ještě před začátkem turnaje, že nebude absolvovat pozápasové rozhovory s médií a že nebude odpovídat na otázky. Samozřejmě plánovala taky, že za to zaplatí řádný pokuty. No, co se nestrhlo, samozřejmě strhla se velká diskuze, bouřlivé diskuze se strhly na sociálních sítích, zvlášť také části novinářů, což samozřejmě chápu, je to jejich práce dostávat informace od tenistů. A co si budem, po zápasový rozhovory občas taky naťuknou, jak se ten hráč cítí a jestli jako je nějaká šance dostat se přes dalšího soupeře. Takže i pro sázkové kanceláře jsou ty pozápasové rozhovory docela důležité. To právě Naomi nechtěla absolvovat. Potom po těch bouřlivých diskuzích a do takových, řekněme, hrotech, se právě rozhodla odstoupit z celého turnaje, čímž vlastně de facto vlastně splnila to, co si namlouvala, že se nebude účastnit těch pozápasových rozhovorů, protože žádný zápas neodehrála. Naomi to argumentovala tím, že si chtěla chránit své duševní zdraví, což teda nevím, jestli pozápasové rozhovory jsou takové trauma pro tenisty,
i kdyby tam šla a říkala na všechny otázky, já nevím, další otázku, tak by prostě splnila to, co má a žádný trest by nečekal a za 5 minut by byla hotová. Nevím, jestli jako tím nějaké její duševní zdraví nějak moc trpí. Každopádně je to její rozhodnutí a po tom, co odstoupila z turnaje, tak ředitelé některých turnajů jí vyslovili podporu a bylo to takové zajímavé, protože tenis se potom jako docela rozvrátil na dva takové tábory, že jako chápou Naomi a zároveň ten druhý tábor nechápe Naomi, tak to mu rozhodně muselo v našem díle zaznít, protože to bylo takové bouřlivé. Kolovaly také zvěsti, že se Petra Kvitová odhlásila ze stejného důvodu jako Naomi Osakova. Nebylo tomu tak, Petra Kvitová si nešťastnou náhodou vyvrtla kotník a bohužel se musela tedy po prvním kole z turnaje odhlásit a připravovat se tak na travnatou část sezóny, která je její velmi oblíbenou. Když už máme venku ze hry Petru Kvitovou, Naomi Osakovou, po druhém kole taky Karolínu Plíškovou, během zápasu skrečla Ashley Barty ve druhém kole proti Polce Line. Do turnaje se nepřihlásila Simona Halep kvůli zranění. Tak si myslím, že do finále je pro jednu speciální hráčku cesta ušlapaná. To je samozřejmě Iga Świątek. V tom čase, který nahráváme, tak se dostala do osmifinále. V osmifinále ji čeká soupeřka Marta Kostiuk a myslím si, že ji asi solidně porazí, i když co jsem tak pochopil, tak nejsi úplně toho stejného názoru. Já jsem toho názoru, že ji porazí, ale myslím si, že Marta Kostiuk předvádí skvělé výkony právě zde na French Open. Ono je známe, že její povrch oblíbený je právě Antuka a tam předvádí také svůj nejlepší tenis. A myslím si, že tedy Świątek vyhraje. Myslím si, že to bude i ve dvou setech, ale že by ji Kostiuk mohla potrápit. Do osmifinále se také dostala po dlouhé době Serena Williams. Tam ovšem prohrála proti Eleně Rybakině. Serena se vyhazovala, nestíhala, byla utrápená. Pokaždý, když odehrála do nějaký aut, tak byla na sebe naštvaná. Vůbec to nebyla ta Serena, kterou jsme viděli před porodem. Do osmifinále se také dostaly dvě Češky, konkrétně Markéta Vondroušová, ale ta dneska prohrála proti Badose ve třech setech, ta na turnaji už končí. A Bára Krejčíková, která má ještě šanci se dostat do čtvrtfinále, ta hraje proti Sloane Stephens v osmifinále. Sloane porazila už Karolínu Muchovou ve třetím kole a ve druhém kole porazila Karolínu Plíškovou. Takže snad Sloane porazila už všechny Karolíny na turnaji a snad Bára už ji porazí konečně do třetice všeho dobrého. Chci říct, že by to tak mohlo být, jelikož Bára hraje opravdu skvěle a myslím si, že tomu tak bude. Myslím si, že by to mohlo být klidně i ve dvou setech a Bára by mohla ukázat vlastně tu kvalitu, kterou oplývá a tu herní pohodu, kterou vlastně nyní má. Ještě k tomu zápasu s Markéty Vondroušové z Bados. Vlastně Bados, což začala Antuková sezóna, hraje neskutečný tenis. Má tam nějakých 19 zápasů, z toho pouze dvě porážky. Byly tam i nějaký titul, který získala v Bělehradu. A hraje opravdu skvěle a dokazuje to i zde. A ve čtvrtfinále se potká s Tamarou Zidanšek, kterou potrápila ve třetím kole, jestli se nemýlím, Kateřina Siňaková a byl to opravdu skvělý zápas, kdy vlastně Katka dala v prvním setu kanára, ve druhém setu byla lepší a bohužel tedy to nezvládla a prohrála. Když jsme u hráče, který prožívají docela dobrou antukovou sezónu, dalo by se říct, že na vítězné šňůře je nečekaně Anastázia Pavlučenková. Ta na minulém turnaji v Madridu se dostala až do semifinále. Na tomto turnaji porazila Viktorii Azarenku a dokonce ve třetím kole porazila Arinu Zabalenku, která právě porazila Anastázii Pavlučenkovou v Madridu v tom semifinále. Kuď Anastázia Pavlučenková vyhraje čtvrtfinále proti Rybakině, tak si myslím, že ji můžeme vidět i ve finále. Určitě jsem toho samého názoru, jelikož jsem si myslel, že právě ve třetím kole prohraje s Arinou Zabalenka, kterou jsem typoval na pozdější finalistku. Určitě na to kvality má, i formu na to měla, ale Anastázie hraje opravdu skvěle. Myslím si to samé, co ty, že když porazí Rybakinu, tak si myslím, že ji můžeme vidět právě v finále a myslím si, že by to mohlo být s tou Igou Świątek. Je to celkově takové divné, ten letošní French Open přece jenom.
před začátkem turnaje by nikdo nečekal, že ve čtvrtfinále bude Elena Rybakina, Anastázia Pavlučenková, Zidanček a Barossa. Určitě v té ženské části Pavouka je víc překvapení než mužské, to musíme zmínit. A nebo tam máme také například takové hráčky, kterým se vysloveně daří pouze na French Open. Taková hráčka může být například Sofia Kenin, která má tuto sezonu opravdu špatnou. Moc zápasů tam nevyhrála. Zadařil se jí vlastně pouze první zápas, který byl v Abu Dhabi na tvrdém povrchu. Ona obhajuje hodně bodů tedy, musíme zmínit z minulého roku, kdy se dostala do finále. A letos se jí daří znovu a myslím si, že není problém, aby znovu dosáhla stejného výsledku jako minulý rok. Bude to mít tedy těžké, jelikož ve čtvrtfinále může narazit právě na Igu Świątek, se kterou se utkala minulý rok ve finále a prohrála. Ale myslím si, že to je určitě hráčka, která aspiruje také na to finále. Takže ve finále čekáš Igu Świątek, nejspíš? Určitě, určitě, čekám, ano. A proti Ize Świątek čekáš koho? Čekám tam po dnešním výkonu té dolní části pavouka Elenu Rybakina. Tak uvidíme, kdo bude mít pravdu. Já jsem za to, že tam bude Iga Świątek a Anastázia Pavlučenková. Ty zase, že Elena Rybakina a Iga Świątek. Tak nám můžete napsat do komentářů, koho vidíte právě vy, fanoušci, ve finále ženského části pavouka. Jestli je to Iga Świątek proti Eleně Rybakině, nebo Iga Świątek proti Anastázii Pavlučenkové, nebo jestli to bude někdo jiný. A můžete se buď přiřadit na stranu týmu Filipa nebo týmu Davida a napište nám do komentářů, kdo bude ve finále. Nesmíme taky opomenout, ve čtyřhře, hlavně v té ženské části, máme dva tandemy české, které se dostaly do čtvrtfinále. Narazí na sobě ty dva tandemy proti sobě. Takže ryze české čtvrtfinále na French Open budou hrát Karolina Plíšková s Kristýnou Plíškovou proti Báře Krejčíkové a Katce Siniakové. Jeden tým český bude rozhodně v semifinále. Je otázkou, kdo to bude. Je docela s podivem, že právě sestry Plíčkové se spojily na French Open na deblo, když právě spolu nehráli asi 5 let na Antuce. To je dost dlouhá doba. A zároveň Karolina Plíšková ani Kristýna Plíšková nezažívají nějak extra skvělý start do sezóny. A najednou si řeknou, jo, pojďme spolu zahrát debla a najednou je to čtvrtfinále na French Open. Určité překvapení to jistě je, ale myslím si, že vlastně oni jsou jak stvořené pro deble, jelikož obě jsou vysoké, mají skvělé podání, dokážou hrát i dobře na síti. A proč ne? To spojení se mi líbí i do budoucna, například někdy na olympijských hrách si spolu můžou zahrát a i třeba vyhrát. Na olympijské hry si nejsem jistý, jestli se k právě Plíšková Kristýna hlavně dostanou. Tam bych spíš teda čekal tu Báru Krejčíkovou. A s tou sítí, no, tam bych byl docela opatrný. Já si vždycky vzpomenu Karolínu Plíškovou, když hrála s Bárou Strýcovou ve Fed Cupu 4 hru. A tam jsem vždycky říkal, ježiš, Karolina Plíšková na síti, ježišmarja, tak přeběhneš už, nepřeběhneš. Nakonec trošku jako se snažila přeběhnout, ale většinou mi přišlo, že tak jako stála, no. Takže těžko říct. Samozřejmě pokud nějaký český tým ženský vyhraje French Open, tak to bude úplně skvost. Určitě, myslím si, že to tady bude Krejčíková se Siniakovou, jelikož jsou i kurzovými favoritkami právě u sázkových kanceláří a myslím si tedy, že půjdou dál. Já si myslím, že právě asi bych typoval sestry Plíškový. Já si myslím, že Bára Krejčíková už toho bude mít až. Že už bude jako, samozřejmě, ona je zvyklá variovat single, double, stejně tak Katka Siniaková. Ale myslím si, že už toho asi bude mít jako plný kecky a zároveň Plíškově už jako hrajou jen tak jako pro srandu mi přijde, že nebudou jako cítit žádný stres, žádný nervy a že to právě můžou jako co nejvíc zandat. Určitě, určitě. Jak říkáš, záleží tam hodně na tom, jak bude Bára připravená fyzicky. A na druhou stranu zase Katka Siniaková se mi zdá, že chytla tu druhou mízu, druhou chuť, tu další chuť do toho tenisu a hraje opravdu skvěle, takže si myslím, že jí to může pomoct hlavně psychicky. Nějaká druhá míza se do ní vrací, když pomineme její psychickou nevyrovnanost, tak si myslím, že snad už zase ji uvidíme v top 50. Když jsme u ty čtyřky, tak si myslím, že kdyby sestry Plíškovy právě hrály častěji spolu,
tak si myslím, že by nemuseli dosahovat vůbec špatných výsledků, jelikož jim to spolu ladí, ta sesterské pouto tam je a mohli by tedy dokázat velké věci i v té čtyře, jelikož jsou ještě poměrně mladé. Samozřejmě se soustředí spíše na singla, ale variovat toho debla, myslím si, že to určitě do budoucnosti dává smysl. No konec konců Karolina Plíšková také byla 11. hráčka světového žebříčku ve čtyřhře, takže rozhodně nějaké kvality má. Myslím si, že ta hra na síti, že tam by se mohla zlepšovat, ale samozřejmě hraje především singla a ne po každý se dostane na síť. To by bylo asi pro dnešní díl vše. Doufám, že jste dávali dostatečný pozor, že jste se nestratili. Byla to docela slušná mixáž všeho chuti. Doufáme, že se vám tento díl líbil a že nás budete poslouchat i při druhé části, kdy se podíváme na samozřejmě vítěze a vítězku turnaje, kdy se samozřejmě už projdeme trošku detailněji ty zápasy. A rozhodně nás nezapomeňte sledovat na Instagramu či Facebooku, kam přidáváme každý den novinky ze světového tenisu a na další díl tenisového podcastu se opět můžete těšit v pondělí.